zítra. Láro, to je ten prostor. Sleduješ to, jo? Pekárna, vidíš, víc chleba. Tady. Má to být melodram, jako no, melodrama. Melodramu patří prostě taková jako vážnost i, takže já si představím normálně operní pěvce. No a pak vypravěče, který Strouky u popelnic, dým z vyhaslých svíc, duše kaprů nad mraky a víc už nic. Tak teď je léto a všechno to roste, teďka zapršelo. Vánoce ještě dlouho nebudou. Cymbály budou hrát na hlas, orchestr bude hrát, já budu dirigovat a píst chleba. Protože jde o ten chleba, o tu sůl, protože tak, to je takový ten zvyk slovanský hosti. Peče mi ten chleb, ten lámeme, taky koláč ten dělíme. Na takové ty výstřiči, že? Když máme vyvěda, tak chleba, vytáhnu z pekárny, tak tam bude konec. Posolím ho chleba a výjdu vyjde. Že to nebude moc vlastně jako přivítání, jako spíš rozloučení, to ale nevadí. No, to je ono, to je ono. I to roztáhněme to, klidně může být. Ještě. Je to krátký, ale spíš v tom časovém rozmezí, kdy po gestu kdo přijde. Tak to chce pak už poslouchat všechny. A roztáhnout si, jako nezačít hned potom, ale stále krátká nota. Krátký zvuk. Pojďme ještě. Pořád našponovaný, pořád jako tlak, ano. Tlak. Takže byste měli židličky tady někde vedle toho, aha, takhle a nádherně číhali jako profici z Janáčkovy opery. Ne třeba furt, ale někdy opravdu zůstat velmi akademicky, velmi... Já ani neumím zaspívat normálně požehnání, jak to musím dělat požehnání, nějaký ksicht, jako taky, jo. To musíš. Tohle znamená pokračovat autonomně a zatím budu se věnovat třeba někomu jinému. Zároveň občas prostě půjdu dělat to těsto a hrajte s nějakým uvážením sami prostě. Zimouka s vodou nesvíš nemnoho. V létě tě chrání opálený práh a špekáček. Mě za zem sí sádlo a DJ Škvarek. A své konexe má i přítel Párek. Zná sladkou Bibi Krems. Všichni se pak navezou do bratrance Rohlíka. A tak se pítám, lebo pítat se je viacej, než se ptám.
práce je viacej, než se ptá, pýtam sa, prečo sú veci tak, jak sú a život má chuť za pre. Ja sa pýtam, přežiješ to, chlebe? Přežiješ to, kámoši, chlebe? To není moc dobrý do chleba, jo? Vlažná voda. Spíš jako kvásy, který dílo. Výběrová hladká mouka. Z toho má naopak dobrý výsledky. Biomouka. Chleba je upečen tehdy, je-li jeho zvuk po poklepání na spodní stranu dutí. A možná vám vše bude připadat složité. Jak brněnský textilní dílník, prázdný mížový racio chlebíček. A děti se mě ptali, tatínku, s čím je ten chleba, s čím je ten chleba, s čím je ten chleba, paní Čelko, jak je to s čím? S ničím! Chleb s ničím! Láďo, Hruško, poraď! Když prostý lid má jen horizontný s trochou jódu a cena zlata stále stoupá, Láďo! Viléme. Máme se tu dobře. Spak to není dost. Kadásny kadaj. Zedy mě či diská do domov muduj. Ale nepíme na to. Máme pole, kolo pole, louky lán. Pšenka nám pokvete krásně, navzájem si vymění pily s kolegyní řepkou. Musíme to teda přihnojovat dost granulátem, protože jinak nám to vůbec netoto, jo. To málo kdo si to umí představit, co to je s tím práce, nikdo to nechce dělat. Ono to smrdí totiž trochu. A s tím hnojem nikdo se nechce zasrat normálně vůbec. Dřív to tak nebylo totiž, ale... Dneska je to jinak, ale každému to nevoní. Nicméně máme se tu dobře. Máme všechno, co potřebujeme. Intervence do veřejného prostoru, to je naše další diverzní forma. Budeme se pohybovat po městě a budeme připomínat některá místa nebo události, které se staly před stolety během státního převratu. Vesední dům, zemský dům, místodržitelství, plzeňský dvůr na Jakubském náměstí, radnice. No, kdo bude mít štěstí, tak nás uvidí, může nás pak následovat. Kdo štěstí mít nebude, ten o celou slávu přijde. Třeba tady je to taky hezký, ale tady nebude vůbec. Thank you.
Transcendentální taneční večírek je další část a stejně jako i v některých dalších, snad ve všech, se snažíme opět dojít nějakého hraničního stavu. Zase to se pokoušíme překonávat, respektive zjistit, jak daleko ty hranice vůbec můžou být. V tomhle případě půjde o tanec, taneční večírek, hudba, která s tím souvisí. Jde dost o to, že hudba má trvat dlouho, má vytvořit atmosféru takovou, aby posluchač, divák se stal také tanečníkem a aby transcendoval skrze tento tanec. Aby se dostal zase i ten posluchač za svoji známou hranici. Takže budeme hrát dlouho a jak dlouho to vlastně nevíme, ale hodiny. Je otázka, co vydržíme taky, to je zase výzva pro nás, pro orchestr. Je otázka, co vydrží lidi a tanečníci, to je výzva pro ně. Ale pak já si myslím, že všichni společně můžeme vlastně se dostat do toho stavu tranzu, skutečně, kdy tělo tančí a duše se postupně. Budeme-li trpěliví všichni, možná přijdou i některé pravidelné beaty. Jakože chytáte puls, který vlastně není vždycky úplně čitelný, to je pravda, ale čím déle to trvá, tím lépe se můžete třeba nějak napojit. Pojďme to zkusit ještě jednou.
čtyři, dokud nás nevyvedou. Pane Známele, moc děkujeme za včerejší koncert. Doufám, že jste se dobře vyspal. A musím teda říct, že bych nevěřila, jak fascinující může být sledovat skoro 2 hodiny skupinu lidí, jak pije pivo. Připadalo mi to velice odvážné. Byl to takový krásný, živý obraz, vtipný i poetický zároveň. Já tam asi budu první. Jo, provedu asanu. Asanu jste všichni četli, asi. No. To, jestli je nutně třeba dodržovat hrozně tu posloupnost, to nejde. Spíš o to se jako rozpoložit, meditovat si s tím, tak si jako komunikovat s tím pivem, jako by to byla skutečně jako bytost. Prostě a být potichu. No a zůstalo nám tady 6,5 litru, které nejsou naše. Jedna černá bunda a černá košile. Bunda má v sobě hašlerky a krtáček na zuby. Dám všechno na pokladnu, bude to k vyzvednutí v otevírací době Domu umění. Mějte se. Okamžitě vlastně v tu chvíli, jak mají pivo, nemají pivo, se začínají smát do publika. Solo. Uchopíme a na gesto lejem. A všechno to začne na teď. Nacházíme se v galerii Šrot, to je dobře, a budeme hrát pro Masarykovo ucho.
poslední část cyklu se jmenuje Hudba. Tedy jenom hudba. A je to proto, protože se vracíme se k hudbě samotné, opouštíme performativní ambice, performativní prvky a budeme se starat jenom a výhradně o zvuk. Zároveň je to pokus vymanit se z běžně zavedených rámců, jako máme dirigent, orchestr, že? Já jsem přesvědčen, že orchestr se dokáže řídit sám. Zas do práce a večer si otevřu pivo. Bydlím až tam, až tam úplně nahoře. A v sobotu leštíme hvězdy přes den, aby se krásně leskly, a večer vymýšlím pohádky pro děti, aby méně zlobily. Konec. Prosím vás, pro otrlé přidáme ještě jednu píseň, ale nejdřív skončíme tuhle píseň, ano? Píseň skončila výborně, bylo to velmi stylové, to je orchestr divergentních kombinací a spojeních. Divergence znamená rozbíhavost a spojení vlastně není možné, takže o tom celém je tento orchestr. Děkujeme za návštěvu a teď ten kýžený, vytleskaný přídavek, vytleskaný dávno předtím, než jsme. Děkujeme.